Takže na zdar, já vás vítám u takového oznámení, kde bych chtěl poděkovat všem členům a všem donátorům tohle kanálu. Neskutečně si vážím vaší podpory a samozřejmě za tuhle podporu získáte i nějaký bonusy, který se dozvíte samozřejmě jak na YouTube, tak vždycky na Discordu dostanete svoji roli, buď jako donátor, což samozřejmě znamená to, že pošlete jednou příspěvek za čas, a nebo jako stálý podporovatel, což jsou členové toho kanálu. A ty, co mě běžně podporují při každém live streamu a tak dále. Takže tak, děkuju vám neskutečně moc, vážím si vaší podpory. Ty vole. Ještě, že vyjde Counter-Strike 2, kde konečně bude normální anti-cheat, vole. Kámo, ten cápek nějak moc ví, ne? Dobře. Co to kurva je? Dostal 42,69. Co na pár hitů ty dva. No právě proto tohle tam mapa nevím, no. Já jim moc nehraju. Já spíš hraju Lake a jiný mapy. Tak jeden dole. Venku je jinak cápek, jo? To je OK. Tu má sniperku, jo? 65 dostal cápek. No, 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 no. Wait. Tak jedem. Hello, motherfucker. Dobře, a je to. Láme si to. Bylo dobrý teda, vole. Jak mě tam ne... Já jsem tam na ně vyběhl a oba dva mě tam nečekali, vole. O kurva. Tady jenom nás na spawnu. Já jsem čekal, že to obejde, vole. Ale stačila jedna hra jenom na rozehrátí, no. No, to je ono. Tak. O kurva. Cápek je dole. Dobrý, tak to půjde. A teď se té mapa tady to určitě, co myslím. Co to kurva je? Nedal stal nic. Aha, dobře. A cápek si běží pro moje vipo. Teď já fakt zebrat to tvoje vipo, jo? Jo. Nice. What? On nedostal ani jeden hit nebo co? Nice. The fuck, ty vole. A prostě ani nevěděl, že už byl pletnut. Tak jedem. Kde? Kde byl? Na zetečku.
26, no tak nic. Vy tady zásobujete. O kurva. OK. Cápek jak fliknul. Je tam. Já tam mám trošku bombu, no. Nice. To bylo, ty vole. No. Má taky, ale má scoutu. Nice, jeden je tady dvě. Nice. Máme remízu aspoň. Chci jako, hele, začali krásy, jo, prostě jste jasný, kdo to vyhraje. No, nevím teda. Tady na ně moc nevidím, já půjdu spíš sem, tam je to blbej spot. Už není. Co to kurva je? Ty vole. Pojď je tvůj. Drží ti. Nice. Výhra! Jo! To nevadí, ale výhra byla. Ne, to ne. Cože? To má hrdobec tady to myslím, to je ten...